Zdravás lidi, to jsem já Michal a dneska jsme u prvního let's playu Brawl Stars. Funguje to. No, tady máte takovou fotku nová tapeta a tady máte prostě Spikea. Já vám ukážu prostě moje panáčky. Shelly, tak a tak dále, panáčci. Jo, jinak vyšel nový panáček Gene, ve slově Jean. Je hezký, ale můj brácha chce teď hrát. A já bych navrhoval, že bychom si dali spolu duo. A já si dám zase tu Shelly Bandit, já znám Shelly Banditu. Dám si Spikea. No a jdeme s mým bráchou Pepou hrát. Počkejte, tady je nějakej. Ne. On si to myslí, že mu to tak projde. Ale jenže bracha někam jde. Dobře ty. Tady je Leon. A já Spike. Nebo ne úplně. Teď jsem ho zdržil. Trochu. Pomoc, Pepo, pomoc! Dole! A můj brácha je tady. A tady jsou slně. Můj brácha udělal totiž něco špatného. Jenže oni mě obklíčili, ale jsem byl totálně v pasti. Nasledně jsme prostě čtverku. Teď řeknu bráchovi, ať si dáme proti sobě solo. Já to levnu. A já to prostě dám. Tam Showdown in Iceland Invasion. Dám si nějakého panáčka. Tak. Tak promiňte, že jsem zapomněl si zapnout zvuk a teď pošlu Pepi, mého bráku. Ale promiňte, že jsem zapomněl na můj zvuk. No tak brácho, pojď. No. No a už teď jdeme hrát. No tady mám u sebe tři čestky. To je rychlovka killnutí. Takhle to dělám pořád. Tady mi to někdo chce snad ukrást, ne? Tady vidím dvě čestky, co mají být moje. Moje! Docela se mi to seká, ale moc se za to omlouvám. Já za to lidi nemůžu. Tady teď toho svého brachu pěkně pozabiju. On ty si myslí, že je takový tvrdák. Taky, že on tvrdák je párkrát nezabil. Já jsem to těkat, protože se mi to strašně sekalo. Tak si dám tu Shelly proti bráchovi. Bude to víc cringe, ale lehké. Jenom si tady šetřím coiny.
netušeli. No, a prostě jdeme a prostě si počkáme na to brachu, až to dohraje s tím M-kem točit. No ježiši. Otřilo se tam jen nic. Počkejte. Bracho, prosím, mě se to seklo. Tady to je div. Ježiši, skoro mě zabil. Ten mi nedá pokoj. Nedosli tady všichni, mi nedají pokoj ani. Prostě žádný mi nedá pokoj. Brácho, pomůžeš mi? Protože tady všichni mě chcou zabít jenom mě. A já to nechápu. Můj brácha je tady teda. Dostali zbraň do boxu. Já mám Piper. Pem a Spike. Myslím, že to je celá hra. Tak. Nevím, proč tady mě tam dává medu. Medvídka. No, ale točím to tak až už přes 8 minut. Ale určitě u toho bude nějaké intro, nějak to přestřihneme. Můj bratr je na to totiž expert. Že? Řekni aspoň do videa ahoj, Pepo. Řekni aspoň do videa ahoj. Vidíte, to je můj brat. Já jsem ale v pasti. Brácho, prosím, necháš mě. Brácho! No a teď bude poslední hra. Finále! A teď to nesmím pět. Tam, já? Tam mala. No, odpovědi můžete zase napsat do komentáře. Já, na tentokrát jsem to už prohrál. No takže já se s váma loučím, mého bráchu budete mít napsaného v popisku videa. Budeme dělat někdy streamy, nebo ne. No tak se můžete zanechat like, komentář, hlavně nestisněte, hlavně si zazvonte zvonečkem a všecko se vám to oznámí. Cink, cink, cink. No a teď se zvolím. Tak čau!